Úplně obyčejná kancelář obecního úřadu ve Studnici u Náchoda. Obyčejný stůl, počítač, obyčejný archiv, krásně upravená obřadní síň, obyčejná pracovna starosty, obyčejný starosta, obyčejná paní účetní, která ví o všech dokumentech a důležitých věcech, obyčejná nově upravená budova úřadu, ve které zároveň sídlí nedávno založený mikroregion obcí 1866 a obecní knihovna. Jenže ta budova tak úplně obyčejná není, jen se tak na první pohled tváří. Ve skutečnosti je možná jednou z nejstarších staveb v kraji mezi Náchodem, Českou Skalicí a Červeným Kostelcem. Přesný letopočet jejího vzniku není písemně nijak doložen, ale určitě tady stála už na začátku 15. století. Právě nyní slaví 600 let své existence. Ano, je to středověká tvrz, která byla potom v roce 1778 rodem Piccolomini nabídnuta jako obydlí faráře se žádostí o zřízení farní lokálie, takže 200 let potom byla církevním majetkem. Ale založená byla už někdy koncem 14. století rodem Sendražických ze Sendražic patrně, potom tam v roce 1437 patrně zároveň s Koldou ze Žámpachu přišli Strakové z Nedabilic a ty byly na Studnické tvrzi 200 let. První zmínka písemná 1447 a to byly již tady Strakové z Nedabilic, o kterých se předpokládá, že sem přišli po bitvě u Lipan někdy s Koldou ze Žámpachu. Přesně nevíme kdy. Ale patrně před nima už tady byli Sendražičtí ze Sendražic. A to jsem zjistila, když jsem pátrala v tom náchodském archivu, tak tam píše Ludvík, myslíme Ludvík, že pan Sendražický ze Sendražic odkázal Studnici a poplužní dvůr v Červeném Kostelci svým 2 dcerám, bez data. Ludvík tam sám píše bez data. A druhý zápis je, sestry Sendražické z Červeného Kostelce odkázali poplužní dvůr k záduší. Takže ty Sendražičtí tady museli být před Strakama, protože já mám pak všechno zjištěno bez jakýkoliv mezery až do těch Piccolomini. Tedy před těma Strakama už tady ta tvrz musela stát. Před těma Strakama. Takže když počítáme o tom, že víme 2 generace Sendražických, ten otec a ty dcery, tak se původ té tvrze musí posunout kolem roku 1400. V 15. století bylo v našem kraji podstatně více lesů a podstatně méně polí. Políčka byla menší a pěstovalo se na nich zcela jiné obilí, než jaké známe dnes. Život nebyl příliš lehký. Jde o to, že ta tvrz vlastně sloužila jako sídlo majitele toho panství, toho statku počítáme maximálně začátku 15. století až do přelomu 17. a 18. století. To znamená, že život v tomto dlouhém časovém období se taky značně měnil. Ten život v 15. století nebyl vůbec jednoduchý a majitele, kteří tehdy byli Strakové z Nedabilic, tak nebyli si jisti ani životem, ani svým statkem, protože žili v době husitských válek, byli přívrženci husitů a dostali se vlastně do víru válečných útrap, válečných událostí, takže tehdy vlastně skutečně tady bylo velké nebezpečí útoku katolické strany, potom později tedy za Jana Koldy ze Žámpachu také východočeského Landfriedu, který Koldu vyhlásil za zemského škůdce, takže skutečně tehdy ten život byl velmi těžký, velmi krutý a nejistý. Samozřejmě v době mírových ten život se postupně vylepšoval, vylepšoval se také stav té tvrze a rozsah, takže
trošku přikrášlená, trošku hypotetická představa, založená ovšem na určitých faktech, které byly doloženy při posledním průzkumu tvrze, tak můžeme předpokládat, že tvrz se v tom 15. století skládala pouze z jedné zděné věže s poměrně velmi silnými zdmi, asi něco kolem 2 metrů, alespoň v té spodní části. A tato věž vlastně sloužila jako obydlí pána tvrze, obydlí majitele toho statku a jako skladiště nejdůležitějších předmětů denní spotřeby, ale také potravin v případě obležení. Tato věž byla opevněná, předpokládáme, že byla opevněná i příkopem. No a těsně před tímto příkopem se nacházel dvůr, pánský dvůr, kde tedy ten pán tvrze hospodařil, a ten vlastně se zachoval až do rozparcelování v 18. století, potom, když bylo pánství nebo když byl ten statek Studnice spojen s náchodským pánstvím. Takže tehdy v tom 15. století si předpokládáme, že to byl velmi prostranný dvůr, který byl obklopený roubenými nebo jenom bedněnými stavbami, které byly kryty doškem. Předpokládáme, že tvrz byla potom kryta šindelem. No a skutečně tehdy si na pořádek nepotrpěli, takže předpokládáme, že uprostřed dvora bylo velké hnojiště, velký zápach, neuklízelo se příliš, spousta odpadků se házela do příkopu, takže ten bylo potom v době válečného nebezpečí potřeba čistit. To máme třeba i doloženo v Náchodě ve městě, ale bylo tomu tak dozajista i u těchto panských sídel drobných. Po Janu Strakovi seděl v letech 1477 až 1505 na Studnici syn Petr. Po jeho smrti byl poměrně rozsáhlý statek rozdělen mezi jeho 2 syny. Studnice připadla Jiřímu Strakovi, který ji ale po 4 letech nechal zapsat svému bratrovi Janovi. Janův syn Jiří dosud nevelkou a chatrnou tvrz před rokem 1575 přestavěl a zvětšil o 2 komory. Potom následovali v držení Studnice bratr Jiřího Petr, jeho synové Jindřich, později Albrecht a od roku 1635 Václav. Zajímavostí je, že právě poslední ze Straků, Václav, nechal v Praze postavit známou Strakovu akademii. A pak, když Strakům byly Studnice skonfiskovány, to bylo 1638, a byly jim skonfiskovány, protože ten Václav Straka byl velitelem Nového Města nad Metují a vydal Švédům Nové Město. Zatímco byl obžalován, že ho měl hájit, ale on se hájil, že ta posádka byla tak malá, že by se proti té profesionální armádě nemohl ubránit. Ovšem to se jaksi vzalo za jednu záminku, pak se mezi tím stala vražda Albrechta z Valdštejna a s ním byl zavražděný Trčka a obžalován, že byl rovněž zapleten v tom komplotu, kdy Valdštejn se chtěl prohlásit králem, že? Ten Trčka byl jedním z důstojníků Valdštejnových, Adam Erdmann Trčka, a byl majitelem panství Nového Města nad Metují. A když tam byl zavražděn, tak jako spolu spiklenec s Valdštejnem, jeho panství bylo konfiskováno tady. A regentem toho panství byl tenhle Straka. A aby pro jeho dceru něco zachránil, tak na téhle tvrzi ukryl nějaké zlaťáky, nějaký poklad, který patřil té jeho dceři. To se ovšem dověděli a přišli sem kopat a ve sklep byl rozkopaný, to už bylo pryč, to zlato, a Straka umíral, takže si na ně nic nevzali. Ale když to tady pak koupili Rottenbachové z Rottenbachu a něco tu opravovali, tak tahle věc se zřítila a v tom našli hrnec zlatých peněz. A ty to pak prodali Marii Benině z Piccolomini a tato za 6 let prodala konečně těm šmidlům ze Šmíden. A to jsou ty, co tady vybudovali ten kostel jako rodinnou kapli a tuto tvrz přebudovali na barokní zámeček. Ty všechny dveře tady mají ještě barokní sklo valený, to mi tady řekl znalec, jestli tak víte, že to je ještě ruční barokní sklo. A ten strop tady je malovaný, když jsme dělali elektriku, tak nám kus odpadlo, ten je malovaný, ovšem to by musel restaurátor odhalit.
A ty Šmídlové ze Šmíden tady na tu tvrz středověkou postavili patro dřevěný s věžičkou, s hodinama a se zvonkem. A tady všude ty stropy, klenuký, které tu byly všude, tak zbarokizovali, udělali tyhle vysoké stropy, mají takový barokní kartuše a v těch jsou malovaný. Je to v tom pokoji, v tom vedlejším a v tom pravějším. V roce 1729 tvrz koupila Anna Viktorie Piccolomini, která ji připojila k náchodskému panství. Na dalším osudu tvrze měla velký vliv ta skutečnost, že stála v sousedství kostela. No, nebo spíše kaple, ta nebyla tam od počátku, byla postavena za Šmídlů ze Šmídenu až tedy začátkem 18. století a i fara vlastně vznikla teprve později, vznikla v souvislosti s josefínskými reformami, kdy byl rozšířen počet farností, aby tedy stát získal kontrolu nad církvemi a farníky, aby také umožnil farníkům větší možnost návštěvy bohoslužeb. Takže jedna z těch nových far, která vzniká v těch 80. letech za josefínských reform, je i právě fara ve Studnici. Po ztrátě sídelní funkce tvrze bylo dřevěné první patro sneseno a přízemí tvrze upraveno pro potřeby fary. Takže ve státním okresním archivu v Náchodě je uložen fond nebo materiál vlastně ze studnické fary. No a nejznámější a nejvýznamnější archiválí tohoto fondu je pamětní kniha neboli kronika farní, která byla založena v roce, tuším, 1833 zdejším farářem a velkým obrozencem národním, páterem Josefem Myslimírem Ludvíkem. No a mimo jiné tam také píše o tvrzi nebo tehdejší už faře a součástí toho popisuje krásný plánek jednak fary jako takové, ale i zahrady farní, kde jsou popsány a očíslovány všechny stromy, ovocné záhonky, které tam právě Josef Myslimír Ludvík zřídil. Takže velmi zajímavý a vzácný dokument, jak vypadala fara a zahrada v roce 1833. Tak tu byl ještě jeden pozoruhodný kněz a to byl ten poslední vůbec, co tu bydlel, pan děkan Lebduška, který byl vynikající hudebník, měl krásnou sbírku nástrojů, taky nějaký italský violoncello a tady v těch prostorách se hrávali kvarteta. A tady ten Kolisko houslista, ten bydlel tady v té chalupě, jak se jde ke Třtici, kde stávala ta tvrz. A já říkám, že ta chalupa byla součástí tvrze, poněvadž má kamenný ostění na oknech. A má zajímavý sklep s takovým velkým bazénem, kam by se vyšlo asi 15 konví mléka možná. Takže myslím, že to sloužilo, že to byl třeba šafář a že ta chalupa byla jeho obydlí a že to sloužilo té tvrze, že to je poslední, co z té tvrze zůstalo. Obě tvrze se lišily svou podobou patrně a i svým umístěním. Ta studnická byla na takovém návršíčku, především tedy chráněná tím příkopem okolo, měla podobu věže. Třtická tedy byla na ostrohu, to znamená na konci takového návrší a byla chráněna příkopem jenom z jedné strany, z těch 3 ostatních stran potom chránily svahy. A právě v souvislosti s Třtickou tvrzí byl učiněn na přelomu roku 1999 a 2000 zajímavý objev. Jitka Kábrtová ze Třtice si pravidelně zkracuje cestu do Studnice přes louku. Při jedné cestě o Vánocích si všimla, že ze země vychází proužek páry. Jsem četl včera noviny a říkám, to je ten kamarád. Já jsem je taky četl. Byl to objev sklepení, o kterém se předpokládalo, že to je tedy sklepení tvrze. Můžu dál ještě? Jo, pojďte. Prosím vás, podáte mi někdo foťák? Po průzkumu, který byl následující vlastně měsíc proveden, bylo zjištěno, že se jedná o zbytky sklepení hospodářského dvora, který stál před tvrzí a který tuto tvrz přežil a fungoval tam až někdy do 19. století. Všechno průmyslově vyráběná keramika už. Je nic zajímavého, bohužel. Všechno nový. Tak škoda, no. Nedá se nic dělat. Takže bohužel nejedná se přímo tedy o zbytky tvrze, ale
o zbytky dvora, který s touto tvrzí původně velmi úzce souvisel. Ta tvrz stála několik desítek metrů dále a byla také na lépe chráněném místě než ten dvůr, který stál na příliš širokém prostranství, málo tedy hájitelném nebo špatně hájitelném. V tomto prostoru se nachází sklepení, které bylo objeveno před rokem. Obě tvrze stály od sebe poměrně nedaleko. Pomineme-li v té době pravděpodobné zalesnění, bylo vidět z jedné na druhou a proto se dá předpokládat, že se jejich majitelé často navštěvovali. Zvláště, když v určitém období obě tvrze drželi dva bratři z jednoho rodu. Vraťme se ale do Studnice. 25 let byla tvrz opuštěná. Památkářský ústav ji vyškrtl ze svých seznamů vinou havarijního stavu. 11. srpna 1975 se do Studnice přistěhovala Jarmila Hasan Abdel Wahab. Ano, do té tvrze jsem se nastěhovala, když se nad ní znášela demolice a mě toho starého domu bylo hrozně líto, protože jsem věděla, kolik českých zemanských rodů tam žilo a že jim procházela historie a umínila jsem si ten dům zachránit a vrátit mu jeho důstojnost. Když jsem ten dům kupovala, tak mě odepsali 60% na 600 let trvání. Na 10% se na každý století odpočítala z ceny. Kdybyste přišel do sklepu, tam jsou tak krásné klenby, jako v tomhle pokoji. Říká se, že právě z toho sklepa vede tajná chodba. Ona to byla úniková chodba, ovšem ne, jak se tady v legendě říká, až do náchoda, ale prostě do lesa, protože ta tvrz nebyla tady příliš opevněná. No, mě už říkal kdysi předseda Národního výboru, ten už teď je těžce nemocný, jestli bych dovolila, aby to odjezdili. A jsem říkala, já to bez všeho dovolím. Ale pak k tomu nedošlo, to ještě jako doska byla ochotná, tam byl starý pan Vavřena, byl by taky ochotný, že by oni to na svý útraty odjezdili, že bychom se do té chodby podívali. No ale k tomu nedošlo už. No. Ale našla jsem se tam taková stará nádoba, to vám pak můžu ukázat, a pak sloužila kostelu na svěcenou vodu. A Aneška pořád nadávala, že je zesvěcený děslinstvo, že se lidi stěžují. Já jsem říkala, samozřejmě, to byla kostelnice, pan tam padá, tam jeděnka z toho. Dejte mi to na tvrz a já vám něco koupím na svěcenou vodu. Tak jsem jim koupila takovou umělou nádobu a tohle jsem si vzala, protože oni byli z toho vyhodit na střepák. Takže sklepení jsem byl, trošku jsem ho i prozkoumal, zrovna tak i můj kolega z památkového ústavu v Pardubicích. Je jisté, že to sklepení skutečně pochází alespoň část z té tvrze, která byla postavena snad v tom 15. století. Je tedy klenutá mohutnou klenbou ta část sklepa, která vlastně tvořila sklep nebo přízemí té původní věže. A k tomu je potom přistavěn v renesanci, někdy v tom 16. polovině 16. století, novější renesanční sklep. Skutečně z toho nejstaršího sklepa vede otvor, kterým se dá projít, prolézt teda spíše, ale na konci bohužel není chodba, jak jsme zjistili, ale pouze malý otvor, který ústí do rostlé hlíny nebo do zásypu. Takže nejednalo se tady bohužel o chodbu, ale o dlouhý větrací otvor, kterým bylo to přízemí nebo sklep tedy té tvrze osvětleno. Takže bohužel vás musím zklamat, žádná chodba není doložena o vlastně většině tvrzí, většině hradů se traduje, že měly chodby dlouhé někdy až několik kilometrů, ale skutečná existence těchto chodeb byla doložena jenom výjimečně a tyto chodby nedosahovaly více než maximálně do 100 metrů. Své pomocí obecní úřad zajistil odstranění omítek. Samotná rekonstrukce objektu byla svěřena společnosti s ručením omezeným Proby z Nového Města nad Metují. Všechny čekala poměrně náročná práce. Stavebníci postupně odkrývali stavební zásahy svých předchůdců. Tvrz totiž prošla složitým vývojem a jednotlivé úpravy se často prolínaly.
Postupně se přistavovalo, bouralo a opravovalo, takže dnes jednu zeď často tvoří středověký kámen, mladší vepřovice, cihly a moderní beton. Záběry, které sledujete, byly natočeny 13. září 1999. Stavebníci museli z prostoru půdy a špajzu vyvést 3 kontejnery odpadu. Pěknou hromádku před tvrzí vytvořila také odstraněná mezistropní zateplovací výplň z pilin, slámy a sena. Uvnitř byly vybourány příčky komory, jež sousedila s otevřeným komínem. Světlo světa po delší době spatřily také stropní latě, obalené slaměným povříslem. Mezery byly vytřeny jílem a navrch obílené. Starosta nechal obkreslit znak Straků z Nedabilic v průčelí chodby, aby později mohla být namalována jeho kopie. Odstranění omítky také odhalilo mezeru mezi klenbou v budoucí druhé místnosti knihovny a obvodovou zdí. V zadní části tvrze zmizel přístavek a schodiště na půdu. Tvrz si ale stále ještě uchovává podobu, jakou měla v minulých 200 letech po snesení dřevěného prvního patra. Vpravdě v historické datum se 4 jedničkami a 3 devítkami byly natočeny tyto záběry. Pracovníci dodavatelské firmy provrtávali klenbu a otvory protahovali zpevňovací táhla, která nahoře ukotvili zalitím do betonové desky. Čeká je ještě odstranění nánosu mastných sazí. Tato místnost bývala totiž černou kuchyní. Východní stěna byla zpevněna silnými kovovými táhly a v klenbě byl proražen klenutý průchod mezi 2 novodobějšími komorami. V tu dobu se předpokládalo, že tady bude úřadovna pošty. Nakonec zde odpovídající prostory získala obecní knihovna. Odstraněné neklenuté stropy dali vyniknout obrovskému vnitřnímu prostoru tvrze. Začaly práce na hrubé stavbě přístavby se schodištěm a sociálním zařízením v zadní části. Změníte-li si oči, změníte celou tvář. Očima stavby jsou okna a ta už byla vyměněna. Tvrz se změnila, přestože štíty i střecha jsou zatím nedotknuté. Uvnitř se intenzivně pracuje, i když docházejí peníze. Už je jisté, že místo pošty tady bude knihovna. Dokončeny jsou i nové překlady nad okny, pracuje se na překladech vnitřních dveří. Hotová je i zadní přístavba. V místě jejího napojení je částečně odstraněna střecha. Volná plocha tak prosvětluje rozsáhlou půdu s členitým trámovým. V březnu začala rekonstrukce střechy. Jsou sundané tašky, položené nové latě a parotěsná fólie, na kterou bude položen beronit. Vybourány byly také štíty. Ty pravděpodobně pocházejí z roku 1863 a byly ve velmi žalostném stavu. Špatně vypálené cihly se rozpadaly a špice štítů byly vychýlené o 10 cm. V jednom ze štítů byl objeven peníz z roku 1853. Uvnitř už tvrz dostávala novou moderní podobu. Hotové byly omítky s elektroinstalacemi, pracovalo se na rozvodech vody a tepla v podlahách. Novotou zářila obnovená klenba, útulnější byly o 1 metr snížené sádrokartonové stropy, které dostávaly nové zateplení. Zatím ale jen částečně byl spoután otevřený komín v bývalé černé kuchyni. Zajímavý pohled se naskytl z půdy na vrchní část klenby druhé místnosti knihovny. Tvrz začala vonět novotou. S průběhem prací se mohli lidé seznámit při osobní návštěvě v den studnické pouti, kdy je také slavnostně otevírána cyklostezka Okruh Boženy Němcové. Dobrý den. Dobrý den. Víte, jakého
dopravního přestupku jste se dopustila? No to nevím. Jela jste moc rychle. Doklady jsou doma v šuplíku. No tak to bude hodně drahý. Tak mě potrestejte. Domluvte mi. Třeba ženská jeďte. Někteří lidé se otevírání stezky účastnili proto, aby udělali něco pro zdraví, jiní například jen kvůli tomu prasátku a kvůli tomu bustu. To jedeš. Většina cyklistů ale den otevřených dveří na tvrzi využila k prohlídce. Střecha byla již dokončena. Místnosti již měly svoji novou podobu, lístečky označovaly jejich jednotlivé budoucí využití. Dokonce i otevřený komín v sousedství komory v černé kuchyni byl už zkrocen a připraven k napojení novodobého krbu. Na mírné úpravy čekal jen sklep a přístupová cesta k němu. Půda dostala krásnou novou podlahu a její prostory vybízejí k nějakému využití. V budoucnosti by tady mohl být například klub pro mládež. Rekonstrukci brzdil nedostatek peněz. Dotace byla poskytnuta až na přelomu srpna a září roku 2000 a do té doby musely být práce přerušeny. Kolaudace 1. prosince 2000 ale proběhla bez zjištění větších závad. Díky rekonstrukci byla zachráněna nejstarší budova v obci. Tím, že se do ní přestěhovaly kanceláře obecního úřadu, mohly být uvolněné prostory využity pro byt. Prostor se uvolnil i ve škole, odkud se do zrekonstruované tvrze přestěhovala obecní knihovna. Celkové náklady na rekonstrukci dosáhly částky 3 400 000. Z toho 1 300 000 poskytl stát ze svého rozpočtu, a to tak, že 1 200 000 ze státní dotace, poskytnuté díky úspěchu obce v soutěži Vesnice roku, a 100 000 od okresního úřadu jako příspěvek na místnost mikroregionu. Zbývající částka byla z rozpočtu obce. Ta ale v uvolněných prostorách získala byt, jehož pořízení by jinak stálo 800 000 korun víc. V den tradičního vánočního setkání na návsi, ve kterém vystupují děti místní základní školy, byla dokončená zrekonstruovaná tvrz opět otevřena pro veřejnost. Tentokrát byla návštěvnost o mnoho větší, možná i proto, že venku mrzlo až praštělo. O týden později začalo velké stěhování, nejprve obecního úřadu s veškerou agendou, a začalo zařizování hlavního sídla mikroregionu, svazek obcí 1866. Později sem byla přestěhována i obecní knihovna. Památkáři a historici si stěžují, že rekonstrukce nebyla citlivá k mnoha dochovaným stavebním prvkům a už vůbec ne k historickému odkazu středověké tvrze. I oni ale přiznávají, že právě vinou toho, že tvrz nebyla vedena v seznamu památek, nemohly být poskytnuty další finance, kterých by pro citlivější rekonstrukci bylo třeba. A pokud by tvrz byla ponechána svému osudu opuštěna, dnes by už nestála. Díky rekonstrukci ale tvrz vešla přesně s příchodem nového tisíciletí do nového života a hlavně slouží lidem. Právě pro tohle totiž byla před 6 stoletími postavena.
umínila jsem si ten dům zachránit a vrátit mu jeho důstojnost. Ale ten první rok, ten byl hrozný. To byl celý dům rozkopaný, poněvadž jsem musela dělat elektrizaci, 3fázový proud, etážový topení a v tomhle v hrozném rozkopaném domě jsem já slavila první Vánoce. A před těmi Vánoci v adventě jsem měla takový zajímavý zážitek. V téhle hrůze, kdy bylo všecko plné prachu a kdy jsem scháněla cihly a cement a písek, tak jsem jeden klidný večer trávila s nějakým zašíváním a najednou jsem slyšela, jak se stiskla klika u domovních dveří a po chodbě šly kroky. Ale já jsem věděla, že jsem zamkla, jak jsem myslela kočky, ale všechny kočky mi ležely u nohou a taky jsem si uvědomila, že kočičí sametové pacičky by nikdy nedělali ten hluk kroku, tak jsem si řekla, byl to sluchový přelud. No ale pak asi za 4 hodiny jsem slyšela totéž tu kliku těch zadních dveří a zase kroky, které přešly naprosto určitě lidské kroky, které přešly k těm domovním dveřím. Tak jsem si vzala svíčku, protože jsem měla elektriku zapojenou jen v tom jednom pokoji, kde se dalo jedině žít tenkrát. A šla jsem se podívat na chodbu. Dveře byly nejen zamčené, ale i založené kladou jako ze středověku. Tak jsem si řekla, Strakové z Nedabilice přišli podívat, co v tom jejich rodovém sídle provádí. No a pak uplynuly asi 3 roky, kdy už tvrz byla celkem v pořádku, zachráněná před chátráním a obyvatelná už všechny její místnosti. No a zase jsem seděla v tom pokoji s knihou a u nohou mi ležel pes, krásná moje doga, kterou jsem nazvala Parzifal. A stalo se totéž. Cvakla klika u předních dveří a slyšela jsem kroky. A Parzifal se vymrštil, utíkal k těm dveřím na chodbu a byl celý zježený a vrčel. A já jsem říkala, Parzifale, tiše a lehni. I takový jako ty, tu kdysi s nimi žili. A my se sem budeme taky vracet. S ranním svítáním, s podzimními dešti, s modravým zimním soumrakem. Až jednou.